Takhle vypadá havajské posvátné místo. Tady se volali démoni z moře a vysílali duše zemřelých zpátky na moře za sluncem. Na ty kameny se nesmí lézt, ani sedat, ani po nich chodit. Ale nutno doznat, že výhled tu mají hezký. A to svaté místo se jmenuje Kukui Heiau a sloužilo podle orální historie Havajců jako mimo jiné jako navigační bod pro kánoje, který jezdili na a z ostrova Kauai.